V dnešní reportáži se vracíme k rozhodnutí zastupitelů. Nejdříve finanční výbor zrušit a na příštím jednání zastupitelů ho následně opět zvolit. Nejprve si připomeňme okolnosti, které vedly ke zrušení finančního výboru. Na zastupitelstvu, kde se měl původně projednávat bod o volbě předsedy finančního výboru, kde rada města doporučila stávajícího člena Marka Škalouda, vystoupil starosta města a podal návrh na odvolání všech členů. Tento návrh pak díky hlasům zastupitelů za ANO, KSČM a Příbramáků pro Příbram byl schválen. Toto rozhodnutí některých zastupitelů vyvolalo u opozice velmi kritické reakce. Podívejte se na ně. No, mně to přijde velmi šokující a vypadá to jako čistka neposlušných členů finančního výboru. Já musím říct, že stávající finanční výbor je velmi kvalitně obsazený, je složen z řady odborníků, které k městským financím rozhodně mají co říct, a přijde mi to, že když nepřijímají usnesení, která jsou v souladu s názorem vedení města, tak se to nelíbí. Ostatně časem uvidíme, nakolik je to snaha o restart údajně neefektivní práce finančního výboru, anebo skutečná čistka. Já se v tuto chvíli domnívám, že je to snaha o odstranění nepohodlných a tím pomyslným kamínkem v botě tentokrát rozhodně není TOP 09, ale domnívám se, že je to bývalý radní za ANO a bývalý správce městské kasy, současný člen finančního výboru Václav Dvořák. Václav Dvořák je výtečný ekonom, který v minulém volebním období o městskou pokladnu pečoval, a také díky jeho práci nynější vedení města může se být v prsa, že bez problému zvládne koronavirovou krizi. Jeho práce byla velmi přínosná, myslím si, že by byla velká škoda, kdyby ve finančním výboru nepokračoval. Ta debata opravdu byla velká. A pravda je taková, že než jsme se tedy posunuli dopředu nebo k nějakému návrhu, který jsme nakonec nedávali my, takže jsem chtěl, aby zaznělo, že prostě vládní koalice tu úlohu vedení finančního výboru nezvládla. Několikrát jsem tam o tom mluvil, že to není politikaření uvnitř finančního výboru, sám tedy v něm samozřejmě nepracuju, ale Šance pro Příbram tam má svého člena, který pravidelně informuje, a tam je potřeba si říct, radnice vedení finančního výboru nezvládla. Pro doplnění, finanční výbor je jinak orgán pro zastupitelstvo. Co se týče toho usnesení, které bylo přijato, já to považuji skoro za skandální věc, protože myslím si, že nebude moc obcí v republice, kde by se vlastně přišlo na řešení, neřešení, co s finančním výborem tím, že ho rozpustíme. Tam se dal pikantně zvolit předseda, případně dovolit další členové, my jsme ty nominace i dávali. Nakonec vedení radnice rozhodlo, že se finanční výbor rozpustí a bude se zvolit úplně znova. Za mě velmi, velmi překvapující průběh. Tak mě to upřímně hodně překvapilo. Těžko říct, co tím má vládnoucí koalice za lubem. V každém případě budeme na pozici předsedy podporovat pana zastupitele Marka Školouda a určitě se budeme snažit zasadit o to, aby členem finančního výboru i nadále byl pan bývalý zastupitel a správce městské pokladny pan Dvořák. A jak na tuto kritiku reagoval předkladatel návrhu starosta města Jan Konvalinka? No, upřímně mě to trošku překvapilo, ta reakce od opozičních zastupitelů byla pro mě tak trošku možná nečekaná, protože opoziční zastupitelé říkají, že finanční výbor je orgán nepolitický, že by tam politika vůbec neměla sehrávat roli, a najednou se do toho určité politické konsekvence míchají. Pan Král říká nebo dává politickou zodpovědnost za nefungování finančního výboru naší koalici. Takže já se potom ptám, je tam politika nebo tam politika není? Z mého úhlu pohledu tam rozhodně není. Je to v celku snadné
K tomu restartu jsme přistoupili z toho důvodu, že finanční výbor nám tak trošku jaksi nefungoval tak efektivně, jak by bylo záhodno. Jenom pro takové doplnění, finanční výbor je orgán zastupitelstva města a má mít hlas poradní a jakýsi iniciační, iniciativní. Úplně se nám nezdálo to, jak ten finanční výbor funguje, jaká je jeho efektivita práce. Už jsem mnohokrát zmínil, že nás jako velmi mrzelo to, že neprojednal rozpočet, který měl být projednáván zastupitelstvem a neměli jsme k němu stanovisko finančního výboru. Takže je to jeden takový střípek za druhým, kdy v podstatě to rozpuštění a následné znovu složení finančního výboru nám přišlo jako krok, který, myslím si, může v dobrém znovu ten finanční výbor rozjet, aktivizovat a udělat z něj ten orgán, kterým má být. Z různých vyjádření opozičních zastupitelů se dozvídáme různé věci. Já bych se rád pozastavil nad tím, co říkal pan zastupitel Švenda, který prohlásil, že díky práci pana inženýra Dvořáka se my jako město můžeme být v prsa, že jsme přežili koronavirovou krizi. A nevím, jak to pan magistr Švenda myslel, ale myslím si, že to je tak trošku urážka všech, kteří se na zvládnutí koronavirové krize podíleli. Já nijak nesnižuji práci pana inženýra Dvořáka v minulém volebním období, nicméně myslím si, že to zvládnutí té koronavirové krize rozhodně leželo na něčem úplně jiném. Rozhodně byli lidé, kteří pracovali daleko více než například pan magistr Švenda. Takže myslím si, že takové soudy a taková vyjádření tady rozhodně nejsou na místě. Mezitím ale čas ubíhal a tak se na městě sešly návrhy stran a některých subjektů na nové členy finančního výboru. Tak politické subjekty i nepolitické subjekty podali své nominace. A zároveň se stala věc, která možná ještě nemá obdoby, ale dokonce i zástupce veřejnosti se přihlásil k tomu, podal svoji nominaci do finančního výboru a zastupitelstvo 22. června bude projednávat a já věřím, že finanční výbor bude znovu navolen, znovu spuštěn, tak aby už začal konečně pracovat. Jak sami vidíte, z tabulky, která je přílohou materiálu do zastupitelstva, jsou navrženi jak bývalí členové finančního výboru, tak se tu objevili i noví nominanti. Vládnoucí hnutí ANO a KSČM žádné nominanty nenavrhli. Velkým překvapením jsou pak 4 nominace pro bývalého ekonoma Václava Dvořáka. A co na takovouto velkou podporu říká ekonom Václav Dvořák? Tak určitě to musí potěšit, protože je to velký projev důvěry, takže děkuju těm, co mě nominovali. Nicméně pořád ve mně převládá ten pocit, že tato situace se vůbec neměla stát, protože ti, co finanční výbor, skvěle fungující finanční výbor odvolali, ti z toho prostě dělají zbytečně politickou věc a mohli jsme si to celé odpustit. Nevím, co si mám, nebo nevím, jaký přesně význam mám dát tomu, jak bylo usnesení minulého zastupitelstva, že mohou nominovat jenom politické subjekty, tak kromě hospodářské komory mě nominovali i politické subjekty, takže jsem zvědavý, jak to nakonec na zastupitelstvu dopadne. Já si trošku vzpomínám, když jsem byl kdysi na dovolené v Itálii a byli jsme na projížďce v Římě a tam nám ta průvodkyně říkala pozor na italské řidiče, protože ti to berou tak, že červená na semaforu to je pouze jedna z barev a plná čára to není zeď. Takže nám tím naznačovala, jakými pravidly, spíš nepravidly se řídí italští řidiči a mě tady ta situace trošku tu situaci s italskými řidiči připomíná, takže sám jsem zvědav, jak to dopadne. To se dozvíme už v pondělí, kdy je jednání zastupitelů naplánováno. Doufejme jen, že to bude jednání věcné a někteří zastupitelé se oprostí od osobních záští. A nedopadne to jako v knižní satirické obci Kosourkově. S Příbrami Martin Poulíček.